Martin Foukal, předseda Pražského sdružení jednoty českých právníků a bývalý prezident Notářské komory České republiky, je hostem studia e-právo.cz. Pane doktore, vítejte u nás ve studiu. Dobrý den, moc děkuji za pozvání. Notářské profesi se věnujete celý život. Přes 20 let jste řídil Notářskou komoru České republiky. Baví vás ta notařina pořád ještě? Máte pravdu, baví. Vaše otázka je trefná, protože možná, že mě baví ještě víc, nežli tomu bylo dřív, protože teď se té notařině skutečně v kanceláři můžu věnovat naplno. No a k tomu, jak jste řekl v úvodu, tak se věnuji ještě jednotě českých právníků, ale o tom až samostatně. Já si myslím, že notářství je zajímavá disciplína. Možná, že mnoho lidí má pocit, že to je usedlé, konzervativní povolání, že se tam nic zajímavého neděje, ale ve skutečnosti je to úplně jinak. Každý den, když přicházím večer domů a rekapituluji si ty životní příběhy, se kterými lidi ke mně chodí, tak děkuji za to bohatství, které získávám těmi návštěvami lidí a důvěrou, kterou se mi daří získávat. Notářství není jenom o tom, že jsem dokonalý právník, že jsem skutečně odborník. To se předpokládá, ale jiná věc je, že musím být trpělivý, naslouchavý, abych pochopil do hloubky ten životní příběh a uměl jako psycholog rozklíčovat, co těm lidem opravdu schází, v čem jim můžu pomoct. K nám, k notářům, nechodí nikdo s radostí, protože by šel na kafe nebo tak si jenom popovídat. Jde tam ze starostí. A tu starost se snažíme těm lidem vysvětlit, ulehčit jim, odlehčit jim, s tím, že naším úkolem je především najít řešení takové, aby se předešlo sporům. Já vím, že to advokáti moc rádi neslyší, protože ty žijí z těch sporů, ale na druhou stranu, když se podíváme na běžný život každého z nás, tak si nepřejeme žít ve stresu a v napětí, nedej bože v nějakým soudním řízení. To může skončit i totálním vyčerpáním, že nakonec hledám lékařskou pomoc, nejenom tu finanční, což mě stojí spoustu peněz. Známe příběhy, říká se to za první republiky, že třeba Sedlák prosoudil celý statek. Tak tomu se chceme opravdu, nebo chceme ty naše účastníky vyvarovat, najít takové řešení, aby pokud možno v budoucnu se těm sporům vyhnuli. A to je poslání notářství a to mě baví. Co všechno se vlastně změnilo po té, co jste po těch 22 letech opustil funkci prezidenta Notářské komory? Tak notářství jako takové se příliš nezměnilo. A ani se nedomnívám, že notářství by se měnit mělo, protože ty principy a zásady notářství latinského typu by měly vždy být respektovány a zachovány. Čili ta doba, si myslím, že na samotnou podstatu výkonu toho povolání notářského, tak nemůže mít zásadní vliv. Ale co se změnilo, je určitě to personální obsazení. Já jsem rád, že dospěla generace našich nástupců do takové vyzrálosti, že se ujali úspěšně vedení Notářské komory se zachováním právě těchto principů a pohledů na výkon notářství, aby to nesklouzlo do ani jednoho extrému. Buď, že to je obyčejná úředničina, že notář prostě je jenom úředník, který tam sedí a něco tam oddeklamuje podle zákona a nezaujatě, jak se říká, něco oštempluje a účastníci jdou domů. A nebo druhý extrém, a to je, že si z toho udělá notář biznis a začne se honit jenom po kauzách, které jsou ekonomicky zajímavé a nic jiného nevezme, protože prostě je to pro něj ztráta času. Tak toto jsou ty dva extrémy, kam si myslím, že notářství by směřovat nemělo. A mám pocit, že ta mladá, aspoň a víru, že ta mladá generace, že nesklouzne ani do jednoho extrému. Ten druhý, o kterém jsem mluvil, je pravděpodobnější, protože dnešní doba je hodně ekonomicky prostě exponovaná. Kdo nemá dost peněz, tak nemá moc, nemá vliv. Chápu, že je to obrovská vnitřní touha spousty lidí, ale jak já říkám, notářství není prioritně pro biznismeny.
Není to pro lidi, kteří chtějí udělat závratnou kariéru. Pokud v tom najdou to, co jsem říkal v úvodu, ten smysl, ten pocit uspokojení, že jsem odvedl dobrou práci, tak si myslím, že pak ty lidi tohoto smýšlení jsou na správném místě. Co se změnilo ve vašem životě po té, co jste odešel? Nechybí vám to? No vůbec ne. Děkuju za toto optání, ale představa, že bych dál trávil v tom exponovaném vztahu k odpovědnosti vůči notářskému stavu, vůči politikům, vůči ostatním, jako myslím, veřejnosti, tak tato představa mě opravdu neláká a vůbec mě to nechybí. Nicméně přiznávám, že se dál hluboce zabývám tím, co se v té naší profesi děje a jsem k dispozici. Kdykoliv o to požádá náš prezident, magistr Neubauer, nebo viceprezident, musím také přiznat, že zůstáváme v blízkém kontaktu, dá se říct někdy, je to den o denně, někdy i několikrát denně, podle toho, jak, o co zrovna běží, jak je to potřeba některé názory, některé myšlenky cizelovat, přemýšlíme o nich společně, ale vedení komory, tak jsem přesvědčený o tom, že jde správným směrem, že to jak pan prezident Neubauer, tak Pavel Bernard jako viceprezident řídí velmi zodpovědně a velmi dobře. A mezi mladou generací si myslím, že mají velkou podporu. Pro mě je to velmi příjemný pocit, že tak, jak někdo předpovídal, že to notářství prostě bude mít nějaký, nabere jiný směr a podobně, není to tak a děláme to dobře. Notářství od těch 90. let prošlo nepochybně velkou změnou. Žijeme v době, kdy stále častěji slyšíme o umělé inteligenci v právu, o elektronizaci advokacie, elektronizaci justice. Jak se díváte na budoucnost notářství? Nemyslím úplně ve vztahu k umělé inteligenci, ale ke všem novým elektronickým prvkům, které se nám tady objevují. Notářství nezůstává v žádném případě stranou. Vnímá to. Na konferencích, které absolvuju za notářskou komoru na úrovni světového notářství, té Mezinárodní unie latinského notářství, ale i na té evropské úrovni a tam možná především, tak se zabýváme otázkou třeba, jak notářství může obstát v konkurenci blockchainu. Třeba jestli to je něco, co ohrožuje notářství, anebo jestli naopak může notářství v rámci své činnosti využít blockchainu třeba. Ale pro mě, moji generaci, už je to spíš abstraktní představa, že bychom využívali těchto prostředků k tomu dosáhnout uzavření třeba bezpečné smlouvy mezi účastníky. Já ale věřím tomu, že se vždycky dá najít cesta k tomu, aby se ta moderní technika uplatnila. Ale budu spíš mluvit o bližší budoucnosti. Dneska běžně vyhotovují notáři elektronické stejnopisy notářských zápisů, posílají je do obchodního rejstříku, do sbírky listin, na katastr, vydávají je účastníkům. Není žádný problém komunikovat v rámci státní správy na elektronické úrovni. Využíváme všichni povinně samozřejmě už delší dobu datových schránek. Prostě stala se elektronizace běžnou součástí našeho života a myslím si, že se upřímně řečeno zrovna teď pracuje na dalším posunu ještě v jiných agendách a to v souvislosti s tím, co zaznělo v médiích. Je tady v ohrožení, že se kradou firmy, kradou se nemovitosti. Jak se to děje? Děje se to tím především, že se falšují nějaké fotokopie plných mocí, padělají se doložky ověřovací, jo? Nebo se podstrčí nějaký falešný průkaz. Notáři, který si nevšimne toho, že ten padělek je takřka dokonalý a je tam jenom někdy nějaká nepatrná vada,
ať už obsahová nebo formální, no a to není v silách notáře to ochránit. Takže se uvažuje o tom, že by se zavedl přidělovaný centrální, přidělovali by se centrální číslo napojení do centrální evidence, centrálního rejstříku, aby každý, kdo přijde do styku s takovouto listinou, měl možnost na webových stránkách notářské komory si ověřit, jestli k tomu ověření skutečně došlo této osoby na takovéto listině s tímto obsahem. Něco podobného funguje už 15 let na Slovensku a setkalo se to s velkým ohlasem. Druhou takovou kategorii je určitě zavedení elektronického archivu listin, originálů notářských zápisů, a pouze z tohoto archivu by bylo možné vyhotovovat stejnopisy notářských zápisů. To znamená, padělat notářský zápis by bylo nemožné. A každý by měl možnost si ověřit, zda byl v této podobě notářský zápis uložen v tom elektronickém archivu. Mluvím jenom o některých věcech, které nás napadají v souvislosti s touto společenskou poptávkou, která tady je. Rozhodně nemůžu tady říkat, že potom všichni notáři touží, protože není nic báječnějšího, než zůstat v tom, co máme, a být pohodlně ve svém křesle, ale tady notářská komora a vedení notářské komory vidí dopředu a vidí, že je potřeba nabídnout veřejnosti, společnosti, politické reprezentaci služby notářství. A to si myslím, že je správně. Vidíte něco, co může notářství v budoucnu jako službu občanům nebo podnikatelům nabídnout nového nad rámec toho, co dneska notáři poskytují? Může notářství, určitě. Ono má velký potenciál právě, proto se jí říká nesporná justice. Protože může odebírat určitou zátěž, která leží na soudech, z nesporných řízení. Takže notář mediátorem? Notář mediátorem může být podle zákona, ale má tu možnost, ale notář je takovou osobou před mediátory, to vlastně. Když si uvědomíte, že úkolem, jak jsem říkal v úvodu, notáře je předcházet sporům, tak on vlastně stojí před tím mediátorem. Ten mediátor řeší situaci, když už ten spor vznikl, když už je a hledá smírné řešení a východisko těch dvou znesvářených stran, kdežto notář tomu předchází. Takže to je myšlenka, třeba, která směřuje k tomu, že by mohli rodiče nezletilého dítěte před notářem uzavřít dohodu o výživném. Ne, že nejdříve se jde k soudu a tam se to řeší, ať už je to sporné nebo nesporné. Ne. Opačně, vyřeší se ta věc, nebo ten názor, ta shoda se vtělí do notářské listiny, do notářského zápisu, a pak případně to může skončit u soudu. Takže to je třeba jedna z možností, jedna z nabídek. Ale to, co, když jsme mluvili, nebo jste naznačil to, co dnes už funguje, a je to z nedávné minulosti, a je to veřejností velice akceptováno a i na mezinárodním poli to sklidilo obrovský úspěch. To jsou přímé zápisy do obchodního rejstříku prováděné notářem. Zakládání společností se tím zrychlilo, zlevnilo. Změny ve společnostech se provádějí dneska velmi rychle a snadno. Bohužel ty úkony, které následují, jako například oběhat si potvrzení banky o složení základního kapitálu nebo živnostenský úřad, někdy trvá poměrně dost dlouho, než vám vydá živnostenské oprávnění, tak to pak hází špatné světlo na celý proces založení, délky trvání založení společnosti, ale notář v tom nejede, v tom jede někdo jiný. Ale je to hezká ukázka, konkrétní ukázka toho, jak lze potenciál notářství využít. A těch možností je určitě celá řada a záleží vždycky jenom na politické vůli a společenské potřebě. Před 3 lety jste byl zvolen do čela Pražské jednoty českých právníků. Co stálo za vaším rozhodnutím tuto funkci přijmout? Ta výzva, která přišla od doktora Mokrého jako mého předchůdce, tak mě zaskočila. Přiznám se, pana doktora Mokrého jsem si a vážím si ho dodnes, velmi vážil v minulosti. Byla to pro mě velká persona,
která v sobě skrývá prostě veškeré hodnoty, morální především, ale i odborné, a vím, že vedl dlouhá léta Pražské sdružení jednoty českých právníků, a proto, když se na mě obrátil, tak jsem tím byl zaskočen. Členem jednoty jsem se stal už dávno, v nějakých 90. letech, ale abych byl aktivním, přiznám se, moc ne, protože jsem byl vytížený jinak. No a na ten okamžik pan doktor Mokrý čekal, jak jsem se později dozvěděl, a když jsem slyšel jeho výzvu, jeho otázku, zda bych nebyl ochoten se angažovat a více zapojit, tak jsem se ponořil hlouběji do myšlenky jednoty. Ta mě zaujala zejména znění stanov, které mluví o tom, že je to platforma pro všechny právnická povolání, pro všechny právníky, s cílem chránit demokratické prvky právního státu a snažit se hledat vždycky konsenzus. Mně se to velice líbilo a je to vlastně blízká myšlenka i samotnému notářství, které jsem tady před chvilkou popisoval. Tak jsem tuto výzvu akceptoval a přijal, a dneska musím říct, že toho nelituju, protože když vidím kolem sebe ty skromné, slušné lidi, se kterými jsem měl možnost se potkat, tak jsem za to vděčný. Co jednota nabízí svým členům? Jaké jsou výhody? Úžasné je právě nasazení těch neviditelných lidí v pozadí, kteří organizují především vzdělávací, ale i společenské akce. Je možné na webových stránkách nejenom dnes už jednoty českých právníků, ale i jiných právnických profesí, komor a sdružení najít odkaz na tyto vzdělávací akce, jako jsou přednášky a semináře, které se nabízejí ve vysoké kvalitě za velmi rozumnou cenu. A členům, ptáte se na ty členy, na ty výhody, ty to mají za polovic. A navíc dostávají všichni platící členové zpravodaj jednoty českých právníků, který poslední dva roky získal takovou prestiž mezi ostatními právnickými časopisy, že byl dokonce zařazen na Karlovarské právnické dny, takže z toho máme radost, že si ho někdo všiml, ale také si ho všimli i předplatitelé, takže si ho objednávají. Je to časopis formátu A5. Mnozí říkají, to je výhodné do kabelky, dámské se to vejde, bez překládání, ale především mluvím o tom obsahu. Ten obsah je pestrý, jsou tam jak odborné články, tak společenské rubriky, kulturní okénko, fejetony, různé postřehy. Si myslím, že to ten časopis dělá velmi plastickým, tak jak se hodí k samotné činnosti spolku, právnického spolku. Notabene je to nejstarší právnický spolek založený v roce 1864 a je dobře, že zachovává se tato tradiční jeho platforma, ta funkcionalita, ta idea. A ještě dodám, že jsem velmi rád, že v čele, a to bych potrhnul, stojí věhlasná osoba doktora Rychetského, který stál totiž u obnovení jednoty českých právníků v roce 90. Takže pak bylo jisté období, kdy to vedl pan doktor Otakar Motejl, a po jeho odchodu ze světa tak opět převzal funkci předsedy jednoty českých právníků doktor Rychetský. Takže jsem rád, že jednota má takovéto zaštítění navenek. Před více než rokem podepsali zástupci právnických profesí a jednota společně memorandum o vzájemné spolupráci. Jaké byly vize tohoto dokumentu a podařilo se je naplnit? Jak jsem říkal úvodem k této oblasti otázek, jednota českých právníků už ve svém označení mluví o tom, že by to měla být jednota všech právníků, a proto tady vznikla myšlenka, jak více
zaktivovat zapojení jednotlivých právnických profesí do činnosti jednoty, aby ji více akceptovali, aby si uvědomili, že ta společná platforma tady existuje, ne pro vyřizování si vzájemných nějakých účtů nebo řešili tady nějaké nesnáze ve vzájemné komunikaci. Naopak, tady by se měly řešit věci, které jsou nadstavovské, které jsou celospolečenského významu. A tak jsem rád, že se podařilo uzavřít se všemi právnickými profesemi takovéto memorandum, které má alespoň za následek to, že se pravidelně schází všichni představitelé těchto profesí a vytknou si nějaké konkrétní téma, nějaký cíl, o čem budou diskutovat, co spojuje všechny. Takže dám konkrétní příklad, třeba otázka mlčenlivosti právnických profesí, nejvíce se dotýkající advokátů, ale i notářů, do jisté míry exekutorů, ale i podnikových právníků, státních zástupců. Prostě najednou si uvědomíme, když to slovo vyslovíme, ta mlčenlivost, že každá ta profese to chápe jinak, má to jinak upravené, ale každého se toto dotýká. Tak to je jeden z příkladů. No, nebo otázka lobbingu. Řeší se zákon o lobbingu a pohled na ty jednotlivé právnické profese a jejich angažovanost vůči politikům může být vykládána, že to je lobbing. A není to legitimní lobbing, když ten politik konkrétní, který potom o vás hlasuje, o vás vlastně má minimum vědomostí. Není rozumné, aby ten politik dostal informace od skutečných odborníků. Jo? A o tom se můžeme bavit, protože se dotýká nás všech. A takových příkladů bych mohl uvést mnohem víc. Dokážete vy sám jako bývalý notářský prezident být vlastně nadstavovský v té jednotě? To víte, že vždycky jako první myšlenka je z pohledu notáře, protože tu profesi vykonávám, ale dokážu se od toho odpoutat, dokážu se oprostit od toho, protože hned mi tam naskočí to druhé. Hledání smíru mezi všemi a dívání se na pohledem zhora na problematiku, která tíží všechny nás právníky. Protože když my jako právníci nebudeme schopni reagovat společně na určité negativní jevy ve společnosti, tak pochopitelně to oslabuje význam aktivity, která půjde pouze z jednoho zdroje, jako od advokátů, od notářů, od exekutorů. Jestliže se shodneme, že na půdě jednoty, že se tady děje něco ve společnosti, co je potřeba komentovat, k čemu je potřeba se vyhradit, postavit, tak určitě je to právě ta platforma jednoty k tomu vhodná. A tady je jasné, že nemůže hrát roli, jestli jsem notář svým povoláním nebo nikoliv. Naopak si myslím, že ten notář je osobou, která, jak jsem říkal, už několikrát hledá konsenzus a která je proto lépe stvořená možná, nežli je advokát, který musí hájit zájmy svého klienta, tedy jedné strany. Což není v náplni notáře, naopak to je v rozporu. Notář musí být nastavovský, nestranný, nezávislý. Dovolím si otázku na závěr, pane doktore. V tom neuvěřitelném zápřehu, ve kterých poslední desítky let jste, v tom zápalu pro to notářství a teď pro jednotu, máte vůbec čas relaxovat? Jsou nějaké koníčky, záliby, kterým se ve volném čase věnujete? Mám čas relaxovat, mám ho víc, než jsem ho měl dříve, když jsem vykonával aktivně funkci prezidenta notářské komory. A je to i proto, že mě k tomu nutí okolnosti. Mám vnoučata, jsou milá, jsou krásná, už ten nejstarší je 10letý a nejmladší vnouče je 4leté. A mě to určitě zavazuje, abych se jim také alespoň v rámci svých možností dostatečně věnoval, aby mě neznali jenom z fotografií, ale si z aktivních prožitků, které spolu máme. A to je moje velká vize, abych jim mohl něco předávat. A samozřejmě vedle toho mám ty koníčky tradiční, o kterých se asi ví, že se věnuju rád muzice a aktivně, když je příležitost, tak si zahraju a když mám čas a zejména v letní sezóně, tak se rád i svezu rychlým autem. Budou vaši vnoučata notáři, mě napadá?
No to je hrozně předčasná otázka, protože zatím jsou to děti, jak se říká, v uvozovkách, v plenkách, a když si vzpomenu na svého syna, který mě utěšoval do svých 18 let, že na otázku, co chceš dělat, to, co tatínek, a nakonec to dopadlo úplně jinak, tak sliby, já už vím, že se v tomto případě nemusí splnit a žádné dítě mi to, nebo vnouče mi to zatím neslibuje. Ale přál bych si to upřímně řečeno, kdyby poznali tuto profesi, protože je báječná. Pane doktore, děkuji za velmi příjemný rozhovor, děkuji, že jste byl hostem studia e-právo.cz a budu se těšit na budoucí setkání. Já také děkuji za pozvání. Mějte se hezky.